Včera jsem poprvé zapl nový set. Dal jsem si přesně 7 her a dost jsem si to užil. Hnedka poprvé, co jsem zapl hru, tak jsem si vzpomněl na to, jak krásně je čekat v tom lobíčku, kde mají lidi rámečky z minulých sezon, kde byli v Masteru, popřípadě v Diamondu nebo něco takového, ale já už ho dávno nemám, protože já jsem minulý set jsem ani nehrál. A set 12 jsem tady započal pravou nohou, dařilo se mi. Hnedka na mě vybafly portály byly přibližně podobné, jako byly předtím. Poté na mě vybafla džungle, kde trošku byly revorklí, padají goldy, takže na to jsem se relativně rychle zvykl. A pak byl první augment. Augmenty jsou úplně nový, zase v setu 12, takže to mě dost vykolejilo. Je tam fakt víc než polovina augmentů, který já neznám. A naučit se fungovat na nějakém prostředí, který neznám, je zábava. Udělali to dobře, baví mě to. Super augmenty. A těším se na to, jak to budu poznávat, ale nebylo to úplně nejjednodušší. Každopádně poté přišlo hnedka potkání, nebo respektive setkání, s prvním charmem. Charm, to je věc, která se vám objeví na místo Chosena, předtím byli Chosen šampioni, napravo úplně v obchodě. A můžete se to nakoupit, může vám to dát třeba zdarma nějaký shop hero, nebo vám to může dát za nějaký malej peníz třeba dva target damíky, nebo vám to může dát třeba šampion duplikátor, záleží. Je jich tam 100. Oni udělali 100 charmů a ty vám tam kdykoliv můžou padnout, což přidává takový nevyspytatelný aspekt do téhletý videohry, která je už aj bez toho zajímavá. A musím říct, že navzdory tomu, že set 11 jsem ani nehrál, zapl jsem ho, kouknul jsem a rychle jsem ho vypnul, tak je divný, že tady jsem po 7 hrách a chci si zapnout 8, a chci si zapnout 9, 10, 11. Je to návykový. To se vám tady snažím vysvětlit a tento set se mi doopravdy líbí. Samozřejmě, mám tady challenge, výzvu, kterou jsem započal hnedka včera. Každý člověk, který je přijde na můj livestream tady a dá vykřičník info, tak se může dozvědět o toho, jak vlastně se účastnit, anebo po případě v popisku. Každopádně, každý člověk, který se nasbírá 500 bodíků za koukání u mě, tak může zapojit takový komunitní výzvy toho, kdo vlastně bude nejlepší z mojich diváků, po případě, jestli si zvládnu uhájit nějakou korunku toho pomyslného krále mojí komunity, anebo jestli mě někdo porazí. Ještě přesně není deadline daný, kdy to skončí, ale moc se těším na souboje a na poměřování sil s dalšími krajany, českými lidmi. A máme už leaderboard, ale přidává to ještě další aspekt, který byl dost potřebný už do tak fajn hry. A dost velikou radost mi udělá pokaždý to, když můžu porazit nějakýho mojeho diváka a když můj divák mi to může zkusit vrátit. Dává to tam ještě takový element další po každý hře. A možná mi to tak trošku už chybělo. Možná tady to, na co jsem přišel, tady ta výzva, je to, co chybělo, aby TFT bylo fakt perfektní. Každopádně hodně moc jsem si to užil. A můžete se podívat dneska od 19.00 na livestreamu. Zase pojedu první hru, budu vysvětlovat úplně všechno, co tam budu dělat. Pak postupně míň, protože jsem unavenější. Nemůžu neustále mít hubu na špacír, jo, jako... I taková hlasná truba jako já s tím má občas problém, každopádně první hru budu všechno krásně vysvětlovat a ve 20.00 budu dávat bonus 200 bodů, potřebujete 500 bodů na to, abyste se zapojili do challenge, aby to bylo jenom pro moje diváky, takže každý den ve 20.00 je prostě bonus 200 bodů, takže rozhodně můžete přijít na tady ten moment, dáme si pár her a pak na večer rozhodně pokecáme a tady to se asi bude hodně opakovat, dokud se nerozhodneme dát nějaký deadline na tu challenge a uvidíme, kdo vlastně bude nejlepší a kdo vyhraje. Každopádně, tady ty první dojmy ze setu jsou velmi kladné, jsem velmi uspokojen a jsem překvapen a doufám, že si společně užijeme další set. Budu vás připravovat na tady ten set, klidně vám ukážu i nějaký kompy. Dneska večer budu hrát konkrétně Eldritch Syndra Comp, Syndra Cassiopeia Comp, který jsem se naučil, mám to naštudovaný, takže každý den si ukážeme jinačí komp, pak vám to samozřejmě aj shrnu do 11 minut, takhle hezky krásně do formátu krátkého do videa, ať nemusíte sledovat livestreamy. Já vím, ne pro každýho to je, ale doporučuji to zkusit. A každý den se mrkneme na jinačí trade, každý den se zkusíme podívat na tu hru z trošku jinačího úhlu a zkusíme ji pochopit jako celek, zkusíme ji pochopit jako komplex, protože to je to, o čem ta hra je. Neskusím se na to koukat, jenom tak jako, že aha,
když Soap udělal tohle. Aha, nebo třeba Tien, nejlepší EU, ne, teďka hráč, udělal tohle, tak já to udělám taky. Nebo třeba kouknu se na prvního hráče prostě na čínském serveru, jak to hraje a zkusím to napodobit. Ne, tentokrát na to zkusím jít po svojem a zkusím na to jít komplexně a pochopit to a předvíst vám tu hru originálním, ještě doposud nevídaným způsobem a uvidíme, pokud se to vyvede a pokud budete lajkovat, komentovat a odebírat, tak třeba pro vás získám aj nějaký vajíčka, popřípadě nějaký výhry do té výzvy, ale nemůžu nic slíbit. Žádná výhra tam zatím není, krom toho, že prvnímu člověku dám nějaký bodíky na můj stream, který se pak půjdou dát nějakým snad využít, ale to je všechno. Já nemám žádnou výhru. Nemám. Jsem prostě jenom týpek, co zatím točí pro pár lidí a užívá si to. Tak jo, takže to jsou moje první dojmy. Zároveň taky taková pozvánka a uvítečka v tomto novém setu a strašně moc se těším na to, co vyvedeme příště. Možná večer, možná zítra, ale ještě si uvidíme. Čau čau.